Krásný dobrý den, milí posluchači. Dobrý den, vážení posluchači a diváci. V minulém videu jsme stručně představili náš projekt a tady v tomto videu bychom se chtěli pustit blíže do takového přiblížení vlastně naší myšlenkové mapy, která nejlépe vyjadřuje ten slabikář života, což znamená souhrn znalostí a dovedností, který člověk potřebuje pro to, aby byl plnohodnotným člověkem. Samozřejmě není to, jak říká můj kamarád, tesané do kamene, je to otevřené diskuzi a kritice. Tak vezmeme to letem světem a prolítneme právě tadyhle tu strukturu, protože aby člověk dokázal něco lépe uchopit, tak je vždycky dobrý, když si to může nějak dobře představit, vždycky podle nějakého kritéria třeba hodnotit a tak dále. A tohle je práce přibližně tak 2 let, kdy mi nejvíc pomáhal Martin, ale formoval jsem to já, takže si myslím, že bude výborná zkouška naší synchronizace, když vždycky každou tu bublinku vám přiblíží svými slovy právě Martin. A vlítneme na ty jednodušší, které se tady týkají právě oblasti diskuze. A jako první tady máme naslouchání a předávání, neboli jaké jsou 2 hlavní úkoly diskutujícího. Tak Martine, jestli nám to můžeš říct něco blíže? Tak diskuze, jak nám to uvedl, se musí skládat ze dvojí činnosti, to znamená jak naslouchání druhému, tak teda předávání informací a diskuze je taková činnost, jejímž cílem je dosáhnout nějaké shody, nějakého porozumění a společného pohledu na věc. Mm-hmm. Tady já bych to doplnil v podstatě, že každý ten bod tak vlastně za sebou má spoustu znalostí různých a je to vždycky jenom jako vydestilovaný do nějakého uchopitelného názvu. Takže například tady, jak já říkám, z pohledu koncepce, tak je taky důležité vlastně v diskuzi, tak samozřejmě předat informaci a získat, jak jsi zmiňoval. A když tu informaci získávám, tak tam je takový docela zajímavý rozšíření, že já potřebuji zjistit, co přesně ten říká, co ten člověk říká, ale jako další taková doplňující, na základě čeho on to říká, když pochopím vlastně tu algoritmiku souvislostí, tak to je další úroveň jako porozumění. A tady k tomu třeba dodám jen takový zajímavý příklad, kdy malí děti, když si hrajou, tak vlastně tam je úplně krásný příklad toho naslouchání, toho porozumění, kdy vlastně oni tvoří dohromady jeden obraz. Proto tak snadno si hrajou, protože jsou všichni v jednom obrazu. Když to právě to, na co tím chceme tady upozornit, je, že v dnešní době zpravidla člověk už, když poslouchá, tak už přemýšlí, co jako řekne a vůbec se jako nesoustředí na to, vlastně si vytváří domněnku o tom, co mu ten člověk říká a vlastně vůbec se nebaví s tím daným člověkem. Napadlo ti ještě něco, co by se tady k té bublince dalo dodat? Tak klidně bych mohl říct, že někteří lidé si pletou diskusi s debatou. Debata je něco jiného. Debata je vlastně argumentační souboj, kdy říkáme to, co si myslíme, snažíme se to obhájit a většinou se to teda snažíme obhájit před nějakou třetí stranou. Například v televizi máme debaty politiků, kteří potřebují zvítězit tím svým názorem před voliči. Mm-hmm. Pravda, takže by se dalo říct, že to je taková vlastně disciplína, která trošku jako ničí tu schopnost diskuze. Protože člověk častokrát se snaží obhájit i něco, čemu nevěří a tak dál. Super, tak já si myslím, že můžeme přeskočit na další bod. A to jsou argumentační fauly. Chtěl bys tím něco dodat? Tak, to je velmi zajímavá kapitola, protože o argumentačních faulech mluví spousta lidí a je otázka, každý asi vidí trochu něco jiného, v čem takový argumentační faul spočívá. Většinou nejčastěji se setkáme asi například s tím, že,
že člověk začne schazovat svého oponenta mimo to téma, na které, o kterém je diskutováno. Například prostě místo toho, aby mluvil k věci, tak začne řešit, jestli jeho oponent se chová v nějaké jiné situaci správně nebo dobře, co to je za člověka a podobně. V tom argumentační faul může spočívat v nějakém klamu, kdy řekneme třeba jenom polovinu té informace, kterou víme, vybíráme si jen to lepší, co se hodí pro naše argumenty. A také se můžeme setkat s odváděním pozornosti někam jinam, což je skoro to samé, co jsem vysvětlil na začátku. A podobně. Tady k tomu v podstatě já bych jenom dodal, že myslím si, že tahle bublinka je ministriově docela dobře zpracovaná, ať už na Wikipedii, ať už jako argumentační klamy, jak jsi zmínil, tak je spousta stránek, kde jsou i zajímavé struktury, jak vlastně ty argumentační fauly se dělí, takže rozhodně dobré o nich vědět a začít si je trošku trénovat. Další bublinku tady máme nazvanou jako přístup k příchozí informaci, neboli vlastně jako lepší by bylo asi vhodnější název byl práce s příchozí informací, co vlastně, jaký proces by tam měl proběhnout, jaký věci brát v potaz. Jo, tak ta práce s informacemi, to se v podstatě přímo dotýká už té metodologie poznávání. A je to vlastně způsob, jakým člověk reaguje na nové informace, které se k němu dostávají. Jsou přibližně dvě možnosti, jak reagovat. První možnost je brát tu informaci v potaz a prozatím si ji zařadit tak, že může být pravdivá, ale i nemusí. A potom teprve ještě po přijetí dalších informací a předchozích zkušeností zkoumat, jak logicky zapadá do celkové mozaiky. A druhá možnost, což je bohužel velmi časté v naší společnosti, je vlastně jenom na základě až nějakého pocitu nebo prostě toho, o čem jsme přesvědčeni, tak hned tu informaci odmítnout anebo hned ji nekriticky přijmout. Přesně jak říkáš, když to zhrnu, tak na základě autorit věřit nebo nevěřit, neboli takové to klasické ověřoval si zdroje, což víme, že nikam nevede, protože jsou i příklady, kdy takhle člověk stejně dospěl k mylnému závěru. A nebo, jak ty jsi říkala, právě ten metodologický přístup, a to znamená ověřovat si informace, používat vlastně, aplikovat vždycky nějaký algoritmus na odfiltrování informačního zkreslení z té informace, která mi přichází, a když ji nedokážu nějak zařadit do té mozaiky, tak ji mít někde v mezipaměti a právě čekat na ty nové informace, než přijdou. Úplně perfektní. Tak pojďme dále. A dále tady máme potom práce s jednotlivými interpretacemi, což je ve smyslu, a to asi možná doplním, protože tady to jsou takové věci, které jsem pojmenovával já, že tam jde jenom o to, abych mohl něco vyvracet, tak nejdřív tomu musím porozumět, což vlastně znamená, ono to trošku souvisí s tím prvním bodem, když tak nad tím přemýšlím. A další důležitá informace tady k tomu je, že vlastně, abych vůbec se mohl dopustit do nějaký práce, že chci zpřesňovat nebo někomu třeba poukazovat, že by mu mohlo něco unikat, tak tomu musím nejdřív porozumět, to je bod číslo 1. A bod číslo 2 je, že pokud někdo má nějakou teorii, něco tvrdí, tak mě vlastně stačí rozporovat jedinou věc v té teorii a v podstatě ta teorie potom už je neplatná. Jako třeba z teorie relativity Einsteinovo a tak dále. Napadá tě ještě něco, co bychom tady k tomu mohli dodat?
asi ne. Myslím, že to takhle stačí. Super, tak pojďme fofrem dál. Další takovou škatulku, kterou tady máme, tak to je vlastně mysl, co ovlivňuje naší mysl, protože algoritmika mysli, to se dá krásně přirovnat k počítači, je to v podstatě tak, jak ho máme naprogramovaný, kolik tam máme malvéru, tak nám funguje. A proto je takový jako základní, co všichni určitě známe, ale v praxi víme, že se to úplně nepoužívá. Je tady taková cesta, kdy nejprve něco si musíme uvědomit, pak musíme znát teorii, jak s tím vlastně co s tím dělat, jak to jakoby aplikovat do praxe, a pak to v té praxi natrénovat a vytvořit si návyk, aby vlastně to fungovalo. A častokrát spousta lidí, jak známe, tak zůstává u té teorie. Myslím si, že to je tak triviální, nebo chceš tomu něco ještě dodat? Já myslím, že to stačí. Je tady v podstatě jenom podstatný si uvědomit, jsem já opravdu v té praxi, nebo jsem teprve v té teorie. Tak pojďme dál. S tou teorií a praxí to je to přesně tak, jak říkáš, spousta lidí prostě zkoumá věci povrchně a nikdy se nedostanou k té praktické realizaci, například k tomu, aby si sami vyzkoušeli znalosti, které se jim někde dostaly z nějakých teorií a z nějakých knih a podobně. A ještě bych řekl k tomu, že spousta lidí vlastně přijímá senzační informace, jsou senzace chtiví a zapomínají na to, že bychom měli hlavně hledat to, co můžeme použít v té praxi, abychom teda dosáhli nějakých výsledků. Například prostě lidi se zajímají, já nevím, co, o nějaké konspirační teorie, o tom, jestli jako ty, co nás řídí, jestli to jsou nějaký plazy, anebo to jsou nějaké rodiny, jak se ty rodiny jmenují a podobně. A tohle to je v podstatě úplně zbytečný, protože tady tímhletím nikdy nikdo nevyřeší. Mm-hmm. A když se naopak člověk zajímá, je úplně jedno, co si myslí, jestli je tu nějaký prediktor nebo není. Když se zajímá o ty konkrétní metody, tak prostě už je na nějaké jiné úrovni a už třeba dokáže odhalit různé nějaké procesy, jak běží, jak fungují, k čemu vedou a podobně. Jasný. A může se na to adekvátně reagovat. Aha. Jak říkáš. A to je přesně to k té teorii a praxi. Mhm. Praxe je kritériem pravdy. Super. Tak. Další bublinku, tady máme stigmatizace chyb, neboli v dnešní společnosti, kdy vlastně se za chyby stydíme, snažíme se je skrývat a tím pádem cíl nebát se chybovat. Co bys k tomu dodal? Tak samozřejmě bát se chybovat, samozřejmě musíme se vyhybat s fatálním chybám, ale takový ten přístup, že radši nic, abych neudělal chybu, může být samozřejmě kontraproduktivní a o to tady jde, že jo. Takže člověk by měl mít určitou elementární odvahu zkoušet nové věci a nebrat si příliš nějakou lidskou kritiku, když se mu jako něco úplně nepovede, a být si vědom toho, že vždy může získat ještě další pokus a vytvořit něco lepšího. Že jo? Přesně tak. Tady. Jo. Jestli chceš ještě něco dodat, klidně povídej. Já jsem rád, když poslouchám takhle, jako jak to vnímají ostatní. Protože veškeré bádání v minulosti, veškeré vynálezy, veškeré objevy byly učiněny v podstatě metodou pokus omyl. Mm-hmm. Takže asi tak, no. Já k tomu mám dvě poznámky.
V podstatě jedna poznámka je taková, že když se člověk zamyslí, tak jinak než chybama se člověk nemůže učit v podstatě. A je úplně jedno, jestli jsou to chyby mý nebo cizích. Samozřejmě můžeme se učit i z cizích chyb. A druhá taková poznámka, která mě možná vypadla, tak to asi nevadí. Jo, to jsem chtěl vlastně říct k tomu, jak ty jsi zmiňoval právě, že nebrat si tolik z té kritiky, tak tam já vnímám zase důležitý zpřesnění, kdy to využiju jako takovou ukázku, jaký jako podrobnosti každá ta bublina za sebou ještě schovává, a to samozřejmě to, co jsme tady všechno řekli, to je jenom povrch, tak je třeba to, že lidi se dají rozdělit na dvě skupiny. Jedny skupiny, které žijou podle svědomí, jsou pravdomluvní, dá se s nimi vytvořit nějaký vztah. A od takových lidí mě potom zajímá ta zpětná vazba. Oni mi totiž většinou dávají úplně s jiným záměrem, než člověk, který žije v tom Matrixu a vlastně snaží se svádět svoje chyby na všechny ostatní, a ten pak vlastně tu kritiku má úplně v jiný úrovni. No a pak já vím, že od takového člověka ji vůbec nemusím brát vážně, protože pro mě nemá žádnou hodnotu. Takže tohle to mě třeba přijde jako docela zajímavý si uvědomit, od koho vlastně je to vůbec jako důležitý tu kritiku brát v potaz, pracovat s ní, a od koho zase si uvědomit, hele, když on je tom tady, se mu to třeba zrcadlí, tak on ví, že na tom je ještě hůř než já, tak se mi to tady snaží jako vpálkovat v něčím třeba například. Krásné. Tak, další bublinka, a to je přímo znalosti, teda aspoň pro mě to byly přímo znalosti z té konceptu společné bezpečnosti, kdy předtím jsem o tom nikdy neslyšel, a to je rozdíl mezi kaleidoskopickým viděním světa a mozaikovým viděním světa. Tak nám k tomu něco pověz. Tak zase jsme to nakousli u toho zpracovávání informací. Kaleidoskopické vidění světa je shromažďování informací bez hladu a skladu, aniž bychom hledali souvislosti mezi nimi, aniž bychom jim dávali nějakou logickou strukturu, prostě bez metodologie, jenom jako sbírka v podstatě mrtvých znalostí. Když to mozaikové vidění, to je naopak snaha o budování rozsáhlé mozaiky, která vlastně může potom, když už je dostatečně doplněná, i předvídat další ještě nedosažené informace. Můžeme takhle nacházet objektivní zákony a zákonitosti, objektivní pravidla fungování světa, vesmíru, společnosti a podobně. A to mozaikové vidění, mozaikové chápání světa může být ještě rozděleno na buď to já-centrické, anebo bohocentrické. Znamená, jestliže mám já-centrické vidění, nebo bychom mohli říct i egocentrické, ale u konce to nazývá já-centrickým, tak vlastně beru všechno tak, jakože se točí kolem mě, a to, co je ke mně nejblíž, považuji za nejdůležitější, a mám tam tady tohle zkreslení vlastně, například beru v potaz takové události, které ovlivňují mé zájmy a nezajímají mě události, které ovlivňují životy a zájmy někoho jiného, tak to je pak to já-centrické vidění a chápání světa. A to bohocentrické, to je naopak nahlížení z nadhledu, kdy se snažíme věci vnímat objektivně, vyváženě, bez nějakého egoismu, bez snahy o vlastní prospěch, ale na základě toho, jak je to prostě celkově a nějakým způsobem spravedlivě hodnoceno všechno. Ono to je hlavně, že z pozice
víry v nějaký ten vyšší smysl, že už vlastně člověk chápe ten jeden celek, že to má souvislosti a další takovýhle. Ale výborně děkuji zase za příklad z nějaký tý komplexnější nebo hlubší znalosti, kde třeba taky já rád dodávám, že vlastně to stavění mozaiky, je to krásně, že když si skládáte puzzle, tak je to pěkná metafora, ale je potřeba si uvědomit, že v tom životě je to prostě multidimenzionální mozaika, která má provázanosti uví kudy všude možně. A další třeba důležitá informace je, že je potřeba si uvědomit, že jeden světonázor má jednu mozaiku a druhý světonázor má druhou mozaiku. Jo, že vlastně ty interpretace jednotlivý vystřeba na tu dnešní situaci na Ukrajině nebo s covidem nebo s čímkoliv, tak vlastně se dá skládat těch mozaik víc zároveň. Vystřeba, co říká i oficiální média, tak tam mají nějakou algoritmiku, nějakou mozaiku, nějak důležitý je nějak přesnou. A pak ty informace, které si člověk dohledá hlásně nebo z pohledu té koncepce a tam si staví mozaiku a tam prostě jednoznačně vidět, že jedna mozaika je o 10 dílkách a druhá mozaika je o 10 000 dílkách, tak jako tam není moc jako co řešit, že jo. Ale to je věc, kdy člověk jako na kterou přijde až po tom tréninkem. Ještě něco bys dodal, tohle si myslím, že je totiž velice důležitá znalost, tak jenom posluchače chci ještě jednou upozornit. Myslím, že bylo řečeno vše a souhlasím, je to jedna z nejdůležitějších věcí. Super. Tak další bublinka, kterou jsem nazval rozlišení. A já si dám takový úvod a ty to pak určitě doplníš. Tady to totiž je jedna z posledních znalostí, kterou jsem se trápil, kterou jsem tak nějak viděl, že je hrozně důležitá, ale nedokázal jsem ji vůbec jako interpretovat. Což tady jenom taková obecná znalost, kterou tady vůbec nemáme zmíněnou, je, že na to, aby člověk něco pochopil, potřebuje určitý balík znalostí. Na to, aby to dokázal někomu vysvětlit těch znalostí, potřebuje 10x tolik. A na to, aby dokázal argumentovat a s někým tak na to potřebuje ještě o dost větší balík informací. Takže tady jsem si to na mý kůži vyzkoušel. Že vlastně i když jsem to chápal, bylo mi to jako jasný, tak mě trvalo fakt 2 roky, než jsem vůbec byl schopný nějakým způsobem to formulovat a být schopný to vysvětlit a osvětlit. A rozlišení jde nám o to, že vlastně naše smysly, vůbec naše bytost, tak pokud není na něco zvyklá, tak to není vlastně schopná vnímat. A tím pádem je potřeba si uvědomit, že když nám někdo něco vysvětluje, a nám to nedává smysl, tak to nutně neznamená, že ten člověk je blbec a neví, o čem mluví, ale může to být jenom tím, že to je za hranicí našeho rozlišení. Například, že neznáme dostatečně ty pojmy, třeba ve kterých to vysvětluje. A když už třeba vám přijde nějaký řemeslník a začne vám něco vysvětlovat, tak vy mu třeba nerozumíte. Musíte chvilku se doptat na ty slova, které jednotlivý, co znamenají. A pak to není žádný problém, že to vlastně není jako omezení naší inteligence. Takže to za mě takový úvod. A co bys doplnil? Tak rozlišení je zase komplexní téma. No vlastně je to o tom, že nějakou věc známe, nějakou věc, jakoby na nějakou věc máme upřenou pozornost a díky tomu dokážeme rozlišovat její detaily. A samozřejmě potom to souvisí s tím, jakým způsobem to rozlišení získáváme. A koncepce společné bezpečnosti má jednu takovou tezi, a to, že rozlišení je člověku dáváno na základě jeho mravnosti. A to znamená, že v podstatě to, jakou má člověk mravnost, tak rozhoduje o tom, o co se zajímá. Když se například dokáže vcítit do ostatních, tak se třeba zajímá i o to, co se děje ostatním, jaký mají problémy někde jinde, že jo, a podobně. A na základě toho, že teda projevil nějaký zájem, nějakou mravnost, tak získá například rozlišení, to znamená pochopení nějaké zákonitosti nebo nějaké problematiky, uvidí nějakou věc, nějaký faktor a na základě toho vlastně už třeba pak dokáže lépe analyzovat další informace a
další procesy a podobně. Děkuji za doplnění. Tak se nám v průběhu natáčení začalo stmívat, tak jsme si rozsvítili a pokračujeme dále. Další bublina je tady terminologie a já jsem to nazval telepatie prvního řádu, kdy teď jenom taková vsuvka administrativní si říkám, že to by mohlo se i účastnit, nebo mohlo by to spadat pod tu diskuzi jako takovou. Ale teď se pojďme věnovat té terminologii. Co bys nám k tomu řekl? Tak jo, terminologie je soustava pojmu a pojem je nějaký obraz, který je spojen s nějakým slovem, slovním výrazem a je to nástroj pro předávání informací mezi lidmi, ale zároveň je to také nástroj pro chápání věcí pro člověka jako takového, jako jednotlivce. Byť já si myslím třeba, že člověk by měl přemýšlet především v obrazech, představách, ale to přemýšlení v pojmech má některé rizika, ale má třeba i výhody v tom, že se dá ta logická struktura dobře formalizovat a nějakým způsobem i zapamatovat a hlavně teda předávat jiným lidem. A terminologie je nesmírně důležitá právě kvůli nějakému souladu, že když člověk něco říká, tak aby ti, kteří ho poslouchají, tím mysleli to samé, co tím myslí ten řečník a napříč společností prostě, kdy například projevy nebo nějaké informace vnímají 10 000 a 100 000 lidí, tak je tady ten soulad nesmírně důležitý. Mm-hmm. Přesně tak. Tady se dá jenom dodat nějaký příklad, kdy vlastně ty slova získávají v průběhu času úplně jiný význam, než měli původně a pak, když vlastně s 30-40 letou nad tím zpožděním, tak říkáme ty věci a používáme ty slova, tak vlastně tím říkáme úplně něco jiného, než vlastně před nějakou dobou. Skvělé. A jako poslední tady k mysli máme domněnky neboli kognitivní zkreslení jako takový, kde jako na začátek jenom upozorním, že to je třeba výborně zpracovaný ve 4 dohodách od Duška. A co bys nám k tomu řekl ty, Martine? Tak domněnka. To je nejčastěji se například vyskytuje v diskuzi dvou lidí, kdy jeden člověk reaguje na něco, co se domnívá, že ten druhý člověk myslí tím, co řekl, a ten tedy autor toho výroku, který je u toho druhého zkreslen, tak to třeba myslí úplně jinak. Například může člověk získat domněnku, že ho druhý uráží, nebo že si dělá legraci z toho, co on říká, a přitom tento myslí jako vážně a jenom třeba něco neví, anebo to myslí úplně jinak a jenom použil špatná slova a podobně. Takže abychom si tyto domněnky netvořili, které nás mohou třeba poškozovat naše vztahy nebo mohou vůbec zasévat neporozumění mezi nás, tak je potřeba se jim vyhýbat a jednak teda dobře vysvětlovat věci, které se snažíme říct, a jednak samozřejmě, když si něčím nejsme jistí, co nám druhý říká, tak se doptat a vlastně pochopit to přesně, co se snaží říct. Mm-hmm.
Já bych tady k tomu doplnil v podstatě jenom takovou drobnost. Když zase jsem se nad zamýšlel takovýma těma krajníma situacema nebo v nějaký větší hloubce, tak jsem přemýšlel nad tím, jestli je možný si domněnky nedělat. A došel jsem k závěru, že si myslím, že to je velice nepravděpodobný, že to se samozřejmě dá ovlivnit, jak často si ty domněnky děláme, ale myslím si, že podstatnější než to, aby jsme si domněnky vůbec nedělali, je to, aby jsme vlastně ten čas mezi tím, kdy si tu domněnku uděláme a kdy potom přijdeme na to, že jsme tu domněnku měli, tak aby jsme ho dokázali zkrátit ideálně na třeba tu dobu téměř instantní. Že právě jak jsi říkal, že vlastně si to uvědomím a použiju tu dialektickou metodu, doptám se a najednou domněnka je pryč a tím pádem už nemůže způsobovat krizi v tom řízení, kdy vlastně je nějaký nedorozumění. A ne, jakože máme některé příklady, kdy si prostě ženský se pohádají, což je většinou nějaká domněnka nebo nepodorozumění a třeba se spolu nebaví 20-30 let. Teď nechci, aby to vyznělo, že to je jenom u ženských, ono to je samozřejmě všude, ale příběh, který se mě drží z dětství. Chtěl bys něco dodat nebo upřesnit? Myslím, že to takhle taky stačilo a můžeme jít dále. Výborně. Tak přecházíme na další velkou oblast a to se týká intuice, neboli citu, neboli nějakého našeho duchovního rozvoje nebo jemnohmotného těla, dalo by se říct. A první, co tady máme, možná, nevím, jestli to je nejdůležitější, ale je to jedno z v podstatě nejdůležitějších zjištění, které mě v životě potkalo, a to je vlastně princip jazyka života, který samozřejmě souvisí s Bohem a tak dále. A tak, co bys nám k tomu řekl, Martine? Tak, princip, jasně, princip jazyk života, to je to, co se nám děje, co se děje okolo nás, tak vždy nám to má něco říct. Život nám často odráží naše vlastní, řekl bych, nedokonalosti, nějaké chyby, které děláme, tak se často objevují i u lidí okolo nás, aby nám to vlastně ten život ukázal, že jestli my třeba se náhodou nedopouštíme něčeho podobného. Samozřejmě, když sejdeme na nějaké cestí, začneme třeba pracovat na něčem nesprávném, tak se nás život snaží často varovat, že bychom měli přehodnotit to, co děláme, přehodnotit to, co si myslíme, přehodnotit svoje priority a cíle. Je to nesmírně důležité naslouchat svému životu, protože to je to, kvůli čemu jsme tady, abychom se nějakým způsobem rozvíjeli tam, kam máme. Mm-hmm. Já zase bych to doplnil tak trošku, že vlastně to je takový ten úvod z koncepce jazyk života, znamená, že Bůh ke každému člověku promlouvá skrze jazyk životních událostí, což si vlastně dopodrobna rozebíral, neboli každý člověk komunikuje s Bohem napřímo a každý by se měl naučit ten jeho jazyk, protože ke každému promlouvá trošku jiným způsobem. A jinak si myslím, že to bylo zmíněné dobře a explicitně, jenom aby jsme tak dodali, samozřejmě nemyslíme, nebo ten obraz za slovem Bůh, kde vlastně se dotýkáme trošku zase té terminologie, tak to není samozřejmě to, co bylo ukradené křesťanstvím a právě přetvořeno do nějakého fousatého člověka na obláčku, ale Bůh je vlastně ten princip. To, co se tomu nejbliž vlastně přibližuje, popis je vlastně všechny přírodní principy, které známe i neznáme. To prostě, jak to tady funguje. Tak to je ten Bůh, já jsem dřív říkal vesmír, ale je potřeba tady to si uvědomit. Další bublinku, která tady máme, je sebeláska, pravdomluvnost, sebevědomý stud, cítění upřímnost a dokonce si myslím, že sem patří i ta mravnost versus morálka, co jsi zmínil.
A kde jsem vlastně chtěl ještě doplnit, že to rozlišení, jak jsme říkali, že je vlastně dostupný na základě mravnosti, tak to neříká jenom koncepce, ale mám takový pocit, že to koresponduje i s učením právě kozáka s tou gnozí, kdy vlastně to jde ruku v ruce, mravnost a rozlišení, neboli to, jak je člověk, jaký potom může dosáhnout potenciál. Tak co bys nám k tomu dodal, klidně to propoj, doplň. Dobře, tak jasně, tak asi tady bychom měli začít tou mravností, protože ta tak nějak souvisí s tím ostatním. Mravnost je taková všeobecná úcta ke všem a všemu, k tomu celku, kterého jsme my součástí. Je to schopnost naslouchat svému svědomí a řídit se jim. A s tou mravností samozřejmě souvisí láska ke druhým, k ostatním, ale zároveň i k sobě. Nesmíme chápat mravnost tak, že jakoby bychom měli nějak sobě obližovat, to rozhodně ne. Nesmíme sebe stavět na první místo, ale ani nesmíme sebe vnímat jako někoho něco horšího, někoho, o koho bychom neměli jako mít zájem a chtít pro něho nějakou důstojnost a podobně. A mravnost si lidé často pletou s morálkou, což je špatně, protože morálka je nějaká společenská vlastnost, kdy na základě toho, co je zvykem a co se bere jako správné v rámci té dané společnosti, tak tím by se jakoby člověk měl řídit, pokud má tu morálku, ale mravnost vždy vychází přímo z člověka jako takového, přímo z jeho vědomí a svědomí. A je to tedy jakoby vyšší vlastnost, je to přímo jeho vlastnost daná Bohem. A to co ho vlastně k tomu Bohu přibližuje. Je to vlastně takový kompas, jeden z kompasů, podle kterého vlastně tady řídíme, a právě to svědomí jako takový, tak bývá často, jako mysl bývá rozbitá, tak svědomí bývá jako zaházený, že ho člověk necítí, nedokáže ho poslouchat, a pak právě se dostavuje ten stud, jako taková zajímavá dvojka, kdy svědomí nám dává informaci dopředu, před činem, a stud přichází po neuposlechnutí, po činu. Takže to je zase takový, jako když to člověk nezná, tak neví, jak se může jako dál ladit. Tady k tomu asi jenom v rychlosti dodám, trošku jsme už tady přemýšleli nad tím, že vlastně každá ta bublinka v sobě může mít dalších spoustu principů, které z toho vyplývají nebo které jsou tím ovlivňovány. A já třeba právě, protože sebelásku a vlastně řeším jako tu sebedůvěru, tak vlastně jsem měl i nastavování hranic. S tím jsem měl takový problém, právě protože jsem byl hodně otevřený a pomáhal ostatním. Takže vlastně tadyhle s tou sebeláskou a s tou sebedůvěrou je úzce spjata potom to nastavování hranic. Jak už v tom jako si uvědomit, co vlastně chci, nechci, a pak to samozřejmě umět ještě v té praxi aplikovat, aby ta domluva byla jasná a daná. Tak. Další bublinku tady máme velice důležitou, kterou jsem ale já zhrnoval jako pod jenom takhle jeden jako emoce a vzorce chování, protože pocházím z duchovního světa a tohle věc je tam rozebraná velice dopodrobna, takže my tady máme jenom takto stručně, takže co bys k tomu pověděl? No, tak mě napadá takhle v rychlosti, že naše emoce, jak se to říká o mnoha věcech, tak i o emocích, že emoce mohou být dobrým sluhou, ale i zlým pánem. A samozřejmě ty emoce nám pomáhají v případě
jak bych to řekl, no, mohou nám pomáhat například tím způsobem, že nám dodávají energii ve prospěch nějakého cíle, který my si určíme, ale mohou nás naopak strhávat k něčemu, co prostě bychom ani jako v rámci svého vědomí dělat nechtěli, ale ty emoce nás nutí a pokoušejí k něčemu nezdravému, škodlivému, zlému a podobně. A ty emoce souvisí tedy s těmi vzorci chování. Vzorec chování je něco, co opakujeme stále dokola, protože to máme konformně zažité a nechceme vyvinout to úsilí, ten vzorec změnit nebo odstranit. Přesně tak. To znamená, že vlastně emoce je úzce spjatá s tím vzorcem chování, kdy vlastně tím člověk vlastně ztrácí nad sebou kontrolu a projeví se ten vzorec. A tady zase důležité si uvědomit, že to má vždycky svoji určitou míru nebo intenzitu a že každá emoce může vyvolat jiný vzorec chování, takže vlastně, jak říkám, my jsme vlastně vždycky dva lidi, jeden, který je jako v klidu a pak ten, který je v tom emočním jednání a samozřejmě, čím ten člověk má více takovýchto vzorců, tak tím se může chovat jako úplně více různých lidí. A tady k tomu já jsem jenom tak jako přidal, že s tím souvisí právě ten blbec ve smyslu nebo v tom, jak to popisuje Werich, kdy vlastně nejhorší srážka je s blbcem, s takovým blbcem nikdy nevyjdete jako vítěz. A myslí si to ve smyslu ten, který nemá vlastně to rozlišení. Tady se právě teď jsem si uvědomil, jak se to krásně propojuje a nechce ho mít to rozlišení, protože by si musel přiznat, že udělal chybu. Takže vlastně teď se tady to všechno spojuje a když já za někým přijdu, budu ukazovat něco nového, co je za jeho rozlišení, on by si tím vlastně ukázal, že někde dělá chybu, tak se mu spustí emoce a vzorec chování a začne se právě chovat jako ten blbec. A je úplně v jakým slova smyslu, ať už začne používat argumentační fauly nebo začne říkat, že se nebude bavit nebo že nemá čas. Je těch způsobů, jak to podvědomí, tohle to vlastně automaticky dělá spoustu. A právě pokud se chceme společnost jako někam posouvat, tak je potřeba tady tohle ty souvislosti si uvědomit, že tady krásně poukazujeme na to, jak všechno souvisí se vším a jak vlastně vždycky se budeme zasahovat i do ostatních znalostí, témat a dovedností. Tady k tomu bych jenom zmínil, že vlastně mi přijde, že výborně to popisuje přísloví jednooký mezi slepými král, kdy ten jednooký mezi slepými potom po 20 letech už toho zvyku a trénování už vlastně není schopen rozeznat dvoukýho od toho jednookýho, protože tím, že to je za jeho rozlišením, tak mu to nedává smysl stejně tak, jako když se baví s těma slepýma. A tady nachází tohle kolečko. Tak toť za mě, můžeme dál. Já bych jenom ještě k těm emocím většina východních škol duchovních a podobně a světonázorů, tak rozlišuje nebo hodně mluví o takzvané čisté mysli a to je právě mysl a člověk, který se oprostí od vlastně přebytečných emocí a požitků a podobně a dokáže vlastně v té uklizené, vyčištěné, klidné, v tom vědomí, té mysli, jako najít to, co je správné, to rozlišení, dát prostor té mravnosti a podobně. A je to vlastně jediná cesta, jak nějakým způsobem se dá dosahovat skutečného poznání a dosahovat skutečného poznání, aniž by bylo něčím rušeno, zaneřáděno a tak. Perfektní.
Jako další, tady máme smysl života vlastně ve své úplné obecnosti a já jsem vlastně zjistil, že ikigai spoustu lidí neznají, tak tady i zmíním, to je taková jako znalost na půli cesty, nebo jak to říct, kdy ikigai vlastně definuje konkrétní smysl pro jednotlivce. Pokud znáš ikigai? Neznám. Neznáš, tak já začnu ikigai, to je v podstatě definování, kdy člověk, aby byl naplněn, aby vlastně cítil tu radost ze života, aby oni to vlastně vysvětlili nejlíp na tom, proč vlastně ráno stáváš z postele, to, že vlastně chceš jít do toho světa, tak to je to tvoje ikigai. A je to věc, která tě baví, přináší ti peníze, přináší něco i společnosti a vlastně je to nějaký ten tvůj, ta tvoje schopnost, která ti přináší radost, že v tom máš skill, že jsi v tom dobrý. Takže vlastně to jsou všechny tyhle čtyři věci, když to naplňuje člověka, tak vlastně potom dosahuje toho vnitřního štěstí, protože vlastně už by neměl nic dalšího potřebovat, což v dnešní situaci nebo světě tolik lidí asi úplně nesplňuje. A tak můžeš klidně dodat k tomu smyslu života, co ty tam za sebe vnímáš? Tak smysl života, to je asi úplně nejvyšší tady z těch bublin, si myslím, nejfilozofičtější v podstatě. A je to teda ten důvod, proč jsme tadyhle na tom světě, čemu to je všechno dobré, jaký je smysl světa, proč ten svět vůbec existuje a podobně. A samozřejmě tady s tím smyslem života hodně operujou všechna různá náboženství, učení, světonázorové systémy a podobně. A mnoho z nich ho nějakým způsobem zkresluje, podsouvá lidem jako smysl života něco, co dle nich by měli jako svůj smysl života chápat a samozřejmě tohleto je též nástroj řízení společností lidí, společenských celků. No a ten smysl života, tak samozřejmě můžeme to rozdělit vertikálně, pochopitelně nejjednodušší bytosti, nějaká zvířata mají smysl života, přežít, získat zdroje, to znamená obživu, dále se rozmnožit a podobně. A jak se posouváme směrem člověku, tak tam by ten smysl života měl dosahovat nějakých vyšších úrovní, nějakých vyšších smyslů. To znamená, že jako dneska stále je nám jako vsouváno, že náš smysl života je pořád stejný jako u těch zvířat, to znamená zajistit sobě zdroje, to znamená nějaké ty peníze, že jo, jídlo podobně, životní prostor, že jo, a rozmnožit se, ale tohle to je právě typické pro úpadkovou civilizaci a většina civilizací v historii, tak vidí jako smysl života něco vyššího, to znamená například, že jo, tady u nás, ať už to bylo v rámci gnoze, anebo i nějakých pozdějších učení, i třeba částečně toho křesťanství, tak je tu nějaký smysl jako vytvořit harmonii mezi lidmi a vlastně pracovat pro ten celek, chránit ho a podobně. Potom, že jo, východní učení mají a východní civilizace hodně jako smysl považují poznání člověka, vlastně jeho růst duchovní a podobně. Já si myslím, že se to dá klidně spojit, protože jak už jsme si řekli, tak i KSB, i ta
indoevropská tradice mluví o tom, že rozlišení a poznání je člověku dostupné na základě jeho mravnosti, takže ten smysl života určitě spočívá právě v tom té úctě k okolí, služba ostatní, služba celku, a na základě toho člověk určitě získává i to poznání, což konec konců není nic jiného než pochopení právě toho celku, ke kterému by měla mít tu úctu. Já mám to zhrnout? No, můžeš. Tak, já to vždycky zhrnuju přesně, jak ty jsi úplně prvně začal, bod číslo jedna pro všechny živočichy zanechat genetický potenciál neboli se rozmnožit, což správně jako k tomu je potřeba jako získávat potravu, zdroje a tak dál a spoustu dalších věcí. Bod číslo dva, jak jsi říkal, nějaký takový duchovní vlastně rozvoj, vývoj, kdy v podstatě víme, že tady jsme složený i z jemnohmotného těla, z nějaký duše, je tady ve vzduchu nějaká reinkarnace, a minimálně tady prostě procházíme, jak jsme si říkali, ten jazyk života tady je podle nějakých principů, takže všechno je tady vidět, že to je, já mám rád hrozně ty počítačové hry, že pro mě to v podstatě je taková hra, kdy tady jsou určitý pravidla a když je člověk zná, tak je může jakoby využívat k tomu, aby ta hra byla jako snadnější, větší sranda, dostala se do bonusových levelů a tak dál. No a nebo ty pravidla prostě nebude poslouchat, bude pořád hrát podle těch, kterým byly namluvený a furt té hře bude prohrávat. No, to už záleží prostě na každém. A tady k tomu já rád dodávám ještě třetí jako rovinu, to v podstatě myslím, že každý tady ten z bodů se nějak jako nevylučují, že se spíš doplňují. A ten třetí rozměr je ten, že vlastně duše nebo to jemnohmotné tělo by si nikdy nedokázalo v té jiné dimenzi zažít ty věci, emoce, zážitky, pocity, prožitky je tady na tom světě. Takže vlastně i kvůli tomu jsme tady, takže to si taky je dobrý uvědomit, že když se nám děje něco špatného, tak to neznamená nutně, že to musím i já jako špatně vnímat, že vlastně já můžu mít kolikrát dobrý pocity, prožitky i z něčeho, co třeba bolí, ale dělám nějaký adrenalinový sport nebo mám to prostě spojený s nějakým záměrem a pak vlastně ten celkový pocit a vzpomínka na tu věc je vlastně pozitivní, je euforická, protože je to vlastně o tom úhlu pohledu. A pak rád dodávám jako čtvrtý, jaký je smysl života, což v podstatě koresponduje i s koncepcí, a to je vytvořit království boží na zemi, kde se zase dotýkáme terminologie, aby jsme to zase upravili, a to je ve smyslu, aby každý člověk byl člověk člověku bratrem, samozřejmě sestra sestrou, což znamená, aby jsme se nevykořisťovali, ale aby jsme fungovali na bázi spolupráce. Obou straně prospěšný. Tak myslím si, že tyhle ty čtyři body, to jsem tak vydestiloval za tu svoji cestu bádáním a i s tou koncepcí, že to tak nějak koresponduje. Tak půjdeme dál a jako poslední je tady jenom takový zmínění vlastně lpění obecně, ale nejvíce to samozřejmě projevuje na peníze nebo závislost vlastně na té matérii a uvědomění si, že peníze jsou jako energie, jenom je to jako nástroj, nebo by měly být. Jo, tak tohle téma se mě určitě hodně dotýká osobně. Lpění je v podstatě nějaký vzorec chování, vzorec myšlení, třeba strach ze změny, nedostatek odvahy. Je to, myslím si, třeba to lpění na penězích vychází z nějakého našeho strachu o zdroje, o to, že nebudeme zabezpečení. Je to prostě komplexní záležitost, která vychází z našeho podvědomí, z toho, jací jsme, jaká duše vlastně tady prostřednictvím nás přišla na ten svět, jaké máme
zážitky, ať už z tohohle života nebo z minulých životů a podobně. Takže samozřejmě tím cílem je jakékoliv lpění odstraňovat a napravovat a zvědomovat ty jeho příčiny a vlastně odpoutávat se tak od nějaký brzdy a zátěže v našem životě a posouvat se někam dál. Přesně tak. A klimaterialismus dnešní padá, takže tady k tomu jenom dodám zase tu hlubší poznámku, jak by měla vypadat vlastně platební jednotka v budoucnosti a největší smysl podle všeho dává vlastně 1 kWh, že by vlastně peníze byly převedené na tu energii, protože potřebujeme hlavně pro vlastně řízení, pro to počítání, plánování a tak dál. To je důležitá informace. Já bych to teď uzavřel, že vlastně jsme prolítli tady takový jako první okruh, který jsme pracovně nazvali slabikář života, což je vlastně ta metodologie poznání, což je to, co ovlivňuje vlastně ten náš život. Na tom samozřejmě stojí další znalosti, které jsou vyložené v koncepci tý aplikovaný. A pak je tady spoustu ještě takových jako jednotlivých dovedností, kterou jsem si tady jako zmínil jako takovou důležitou, třeba jako zapisování. Vůbec umět pracovat s externím diskem neboli se zápisem ven, protože když má člověk plný ramky, tak toho tolik neběží. Vyzdám jeden příklad z života. Měl jsem hodně jako těžký období v podnikání, takže se mi to honilo hodně hlavou, nemohl jsem usnout. A jenom jsem si prostě řekl, tak já si začnu psát. A začal jsem si psát a byl jsem jenom u 4. bodu, ani jsem to nedopsal všechno, co se mi honilo hlavou a najednou jsem to odložil a spal jsem, jak by měl. Takže je to prostě věc, která taky ovlivňuje a rozšiřuje ten potenciál, jak je, co všechno je člověk schopný jako zvládat za ten život, řídit, organizovat a tak dál. Ta krásná práce. Poslední informace, co mě tak napadá, tak je, že zase, jak jsem už zmiňoval, není to práce jenom pro jednoho člověka. My klademe důraz vlastně na trénink tandemové spolupráce neboli porozumění, protože to je potřeba trénovat, opakovat a jít příkladem. Takže budeme velice rádi za jakýkoliv zpětný vazby, kritiku, doplnění a nebo další jako příklady dalšího rozvětvení a tak dál. Za mě v tuto chvíli všechno. Já ti, Martine, děkuju moc za spolupráci při vlastně vysvětlování, osvětlování tady toho velice komplexního a složitého tématu, i když se to třeba na první pohled nezdá. Ještě jednou děkuji a asi taky můžeš dodat a rozloučit se. Jo, taky děkuju za rozhovor. Děkuju divákům, kteří se na to podívají, poslechnou si, jestli nějací budou, doufám, že jo. A přeju všem hezký den a naschledanou. Tak taky všem přeju krásný den a mějte se pěkně. Naschledanou.